Já bych ještě teda jednou, vrátil k tomu referendu s tím, že my jsme ho tady prodiskutovávali minule částečně a on se prodiskutovává i jinde. Honza je na to odborník, takže já nějakým způsobem Honziku, jestli to chceš... Já bych spíš teda navrhoval to, že kdybys nebo Miloš, nebo prostě někdo z vás, že byste uvedli to, co tam máte, jako co jste zatím, k čemu jste se dopracovali, já bych to de facto jenom doplnil. Jo. My jsme vlastně, já jsem to nakousával i u toho vlastně... Minulej týden. To znamená, že bychom se tady měli zaměřit na to, že vlastně jakoby my máme ten volební, nebo jako ten, to referendum postavený na určitých odstupňování těch procent, těch účastněných a tak dále. A Miloši, to je tvoje parketa. Žádný mimo číst. takže mám teda objasnit ještě, co se týče tohoto referenda, jo, teda. Takže v čem to spočívá v tom, co poukazujeme, hlavně jakoby smysl toho referenda, který vlastně jakoby SKD nabízí jako nebo Honzo, jestli chceš jakoby vznést to, co jsi říkal i na tom svobodném stolu, protože potom. Takže já bych tady chtěl přečíst tu zásadní. Tady jde o ty procenta, kterými ti lidé budou to referendum schvalovat. Je jasný, že přes referendum se nebude řešit zákon o DPH, nebo zákon o veřejných zakázkách, protože to je téměř nemožný. Dokážu si představit, že místní referenda budou na to, do čeho investovat. Řeknu já, tady oblast Prahy 1 vyhlásí, že jsou potřeba tyto věci udělat z hlediska vůbec provozu schopnosti, jako kanalizace a tak dále. To jsou nutné výdaje. A pak jsou tady výdaje, které jsou možné. A na to by se mohlo eventuálně pořádat referendum. I samozřejmě internetové stránky, kde by se ty projekty prezentovaly, a lidé by si pak referendum mohli vybrat, kam se ty peníze nad rámec budou investovat. Jo? Takže jestli se bude dělat něco v parku, nebo jestli to už si budou rozhodovat lidé. To si dokážu představit, že je dobrý, protože ani ti zastupitelé nebudou muset o tom rozhodovat, tím pádem budou uvolnění z těch odtěží těch lobbystů, kteří zde vždycky budou, ty tlaky, nebo aspoň teď, než se to změní do podnikatelské prostředí. Jo, takže prakticky budou moc rozhodovat lidi o tom, dobře, i pomineme lobbystické tlaky, ale řekněme, že prostě budou moc rozhodovat o tom, co se bude dít v té jejich oblasti nebo i v zemi. No a jde o to, že pokud teda bude celonárodní referendum a budeme tady mít třeba, já nevím, řekněme, že by se referendum týkalo minimální mzdy, tak by jsme zase mohli postupovat dle těch procent, které tady jsou popsané. Já to najdu a ještě jednou to přečtu. Jo. Takže, v případě senátních voleb... Dalším problémem je volební účast. Zdrtivá většina senátorů byla zvolena. No to jo, ale tohle ani bych nechtěl, já spíš tady už proč. První je účast 60% oprávněných voličů. Minimální procento lidí, kteří se vysloví pro, je tedy 30% při 51%. Já hledám, kde je to objasnění těch... Jasně, vidím to, už to mám. Jo, takže jedeme. Takže hodnota, platnost referenda je vždy hodnocena podle toho, kolik procent oprávněných voličů se vysloví pro otázku pro. Přitom schválení zákona v referendu má vyšší hodnotu než schválení parlamentu. To znamená, že lidé mají větší moc než parlament. Pochopitelně v příslušných stupních. Takže počet oprávněných voličů, kteří se vysloví pro, to znamená ano, dosáhne 60% a více, pokud se to stane. To znamená, že se jedná minimálně o 3/5 většinu voličů. Toto schválení má hodnotu ústavního zákona. Pokud se vyjádří více jak 60% možných voličů pro, tak v podstatě to má sílu ústavního zákona a nemá na to možnost šáhnout
ta sněmovna. Jak to bude, jestli můžu rovnou poznámku? Tady právě by stálo za to, nevím, tady si to tam náhodou nemáš potom, si ujasnit ten rozdíl mezi těma typama referent, jo? Protože dá se, jak jsi říkal, o těch možných investicích, které se dají rozhodovat v referendu na místní úrovni, to se dá rozhodovat i na státní úrovni. Jo? I na státní úrovni se dá rozhodovat třeba o tom, jaký typ energetické strategie státu se zvolí. Jo? Hmm. To je jako příklad. Jo? A teďka to jsou právě ty výkonné věci, které se týkají třeba těch ministerstev. Jasně. Jo? A potom něco jiného jsou referenda na téma zákonů. Jo? Takže možná by prostě stálo za to tyhle ty dva typy referend vlastně odlišit, třeba i tou jakoby potřebnou účastí. Jo? Protože si dovedu třeba představit, že u těch, řekněme, výkonných věcí, investičních, tak tamže by třeba ta účast nemusela být tak vysoká. Jo? Ale je to fakt jakoby téma na diskuzi. Jo? A potom ten třetí typ referent by bylo o odvolatelnosti nebo o odvolání nějakých zodpovědných osob. A teďka otázka zase, jako třeba jaký druhý osob by mohly být odvolatelný. Jo, protože to, co jsme si tady povídali o tom volebním systému, tak tam jakoby de facto ta odvolatelnost je už součástí toho systému, že jo? Takže je to v podstatě něco jako referendum o odvolání nějaký osoby. Ale je to mnohem jednodušší v tom, že ho můžou odvolávat lidé od spoda až a každá instituce. Samozřejmě, jasný. A teď jde o to, jestli referenda o odvolání nějakých osob, které by byly prostě v té hierarchii těch ministerstev nebo nějakých těch státních institucí, jestli by i tyhle ty typy referent mohly existovat. Já bych na to vlastně reagoval s tím, že v momentě, kdy odvolatelnost politika vlastně nebo odvolatelnost toho člověka je v tomhletom daná. Je v tomhletom systému vlastně zakomponovaná a daná, tak vlastně to referendum by svým způsobem postrádalo v tom ten smysl o odvolatelnosti těchto lidí, protože každý kulatý stůl vlastně toho člověka deleguje a má právo ho i odvolat. To znamená, to referendum vlastně v tu chvíli je vlastně ustanovením toho kulatého stolu těch 14-15 lidí, kteří vlastně v tom místním nebo v tom referendu vyvolají tu odvolatelnost toho politika, to znamená v pondělí se dozvíme, že Honza Korál je dlouhodobě nemocen a tudíž nemůže vlastně pracovat na tom postu, kam byl delegován, tak nemusím ani to referendum vyhlašovat. Zkrátka se tito lidé sejdou z toho kulatého stolu na kterékoliv úrovni a vlastně tím zasedáním rozhodnou o odvolání a jmenování nového zástupce nebo člověka, který začne pracovat za onemocnivšího Honzu Korála a nebo kohokoliv dalšího. Jo. A my máme vlastně to referendum postavený na tom, že vlastně víceméně jakoby o tomhle tomu se nemusí rozhodovat, protože to je zakomponované tady. Akorát by možná to referendum té místní buňky, to znamená těch prvních 400 lidí, to znamená, tam by mohlo být to referendum těch 400 lidí, kteří ho jmenují a delegují jako první. A umíme si představit i to, že budou chtít občané odvolat toho politika, který bude vlastně v té nejvyšší politice, to znamená premiér, nebo ne premiér, ale teda ty vládní úředníky, jako budou ty ministři a tak dále, tak pak by k tomu se dalo vlastně dát tu platnost toho referenda a jeho stupně. To znamená aplikovat tam ty stupně toho, protože Miloš začal vlastně jakoby tím prvním, to znamená tím nejvyšším, ale když bychom to vzali od bodu číslo 4, tak počet oprávněných voličů, který se vysloví
pro, to znamená ano, nedosáhne 40%. To znamená, tam se dá jít od 40% směrem nahoru obráceně. Pokračujeme. Já jenom chci říct, že tady jsem tak nakreslil takovou vizi, jo. Referendum občané, to znamená, že to by bylo iniciované na základě podpisů na ulici, jo. Takže to je jedna věc. A ty by samozřejmě předali nazbírané podpisy zastupitelskému systému, ať už vemu, že je to místní anebo celonárodní úroveň, a ty by vlastně referendum vypsali. Museli by, podle povinnosti sebraných hlasů by museli vyhlásit referendum. Jo, takže to je zásadní věc, no a pak je tady nějaký to referendum místní, třeba pardubický, tak buď to by ho iniciovali občané nebo zastupitelský systém sám, když by viděl, že je tam možnost. A teď jde o to, že zase si musíme uvědomit jednu zásadní věc, že se podstatně mění to, kdo je v té sněmovně. To znamená, že dneska tam máme skupiny, za které stojí lobbystický zájmy. Teď bychom tam měli občany, obyčejní lidi, kteří za sebou nemají lobbystický organizovaný skupiny. A chci říct, že v podstatě se tady mění hodně situace. My totiž přemýšlíme, jak teď zabezpečit, aby ty lidi ve sněmovně pracovali v dobro té země. Ale předpoklad tohoto je ten, že tam ty lidi budou. Mm-hmm. Takže my jako občané se nebudeme zase muset, jakoby, budeme se o to zajímat. Ale budeme moct ty lidi odvolávat. Takže co se týče třeba energetický koncepce, co dál, tak věřím tomu, že když tyto lidé společně s těmi nově zvolenými z ministerstvech vymyslej ten nový návrh, takže to ani nebude muset procházet referendem, který by možná celý ten smysl zpomalilo, a mohlo by ho to i narušit, protože by tady mohly být lobbystické skupiny, které by přinesly nějaké nesmyslné řešení. Dejme tomu, že budou v této době, když se tohle stane, budou okamžitě osvobozeny média. To znamená, že tam bude to, co tam má být, ta pravda. A jde o to, že tito lidé budou zodpovědní za tu energetickou koncepci. Oni se budou zodpovídat všem těm, kteří je volili, ať v té první fázi a těm dalším. Takže já předpokládám, že nebudeme třeba, co se týče energetické koncepce, muset ani jako iniciovat referendum, protože ten člověk, který tady bude sedět, na to bude mít čas a bude to jeho práce. Jasně. Jo, takže to nám uvolní, jakoby... Oni nám dneska říkají, že máme demokracii, že se máme o všechno zajímat, všude jezdit, chodit na zastupitelstva a stejně tam jste akorát na křesle a nic nezměníte. Takže můžeme dát. V podstatě ano, jako už to přesně celé začínáš pojmenovávat, že právě je potřeba o tom zákonu o referendu uvažovat buď, že teda bude jakoby dřív, co znamená jakoby v tom současném politickém systému, anebo a jiným způsobem bude fungovat potom, jo? Prostě až se ten politický systém změní. A to prostě je potřeba počítat s těma oběma variantama. Takže jakoby je potřeba o tom uvažovat i v tom současném. To znamená, že myslíš, že bychom jako občané dotlačili na základě toho, že by oni odsouhlasili to, že referendum bude na vypsaných 50 tisíc hlasech, a my bychom jim ho předložili s tím, že chceme iniciovat změnu volebního zákona referendem a oni by ho měli vyhlásit. No jasně, to je jako... Toho by se tomu báli, že jo, samozřejmě... Jedna z logických možností. Tak. Jo, protože že jo, teďka tady je teda taková, řekněme, konkrétní situace, že je tady od ještě bývalých VVček, teďka od Karolíny Pík, ten návrh, že jo, o referendu, kde má být 250 tisíc podpisů a který stejně ještě není závazný. Jo, to je prostě jedna z pravděpodobných, bohužel, možností, které nás možná čekají. Jo? Takže prostě na to je potřeba se připravit s tím, že právě v tu neděli jsme diskutovali o tom, že tam právě pánové z Hradce přinesli tu petici, kterou už mají rozjetou, která se chystá na tenhle ten případný návrh, nebo že by ten případný současný návrh toho referenda prošel v té podobě, jak je teď. Honzo, no, povídej. Byste si chtěl přihlásit? Ne. K tomu. Jo, děláš, jo, já. Ne. Ne, já jsem si prodal. To je jouka. A to jenom teda dopovídám. Takže teda mají rozjetou petici na to téma, který by bylo k tomuhletomu referendu, která je v podstatě velice jednoduchá a která by byla o tom, že se má vyhlásit referendum na to,
aby se ten zákon o referendu změnil na referendum závazné. Jo? Mně to připadá jako jedna... To ona takhle řekla, jo? Ne, ne, ona to neřekla. Takhle jsme si to, tak jsme si to říkali v neděli, co to tam přinesli pánové z Hradce. To mi připadá jako jedna ze smysluplných logických úvah, jako co se dá v té současné situaci asi dělat. Jo? To je jedna z možností. Jo? Jak jakoby opravdu naplnit, nebo jít prostě podle toho zákona, jak teda dejme tu možná... Je tam problém ty média, který nám nemůže asi prezentovat to, ale tam je to možné. To víme, to všechno víme. Yes. Fajn. A pak je teda druhá možnost, vlastně nějakým způsobem donutit ty poslance, aby to uzákonili. Jo? Což znamená, což zase bude tlakem veřejnosti. A asi teda... Žádný, nebo a pak teda až ta třetí možnost jsou teda ty případné příští volby, jo, který nějak dopadnou. A asi teda nejsou další možnosti, jak to prosadit. Jo? Buď teda přes ten případný zákon o referendu, který bude, možná, nebo prostě rovnou tlačit, když se prostě veřejnost probere, na tu současnou politickou reprezentaci, která tam je, aby schválila prostě smysluplný zákon o referendu, o kterém si tady teďka povídáme, podle toho návrhu, který občané předloží, a nebo teda prostě, když to nevíde do příštích voleb, tak prostě se snažit, aby... Kdy oni chtějí schvalovat ten zákon o referendu? Kdy ho chtějí schvalovat? No mohlo by to být někdy na jaře. A je tam až 250 tisíc hlasů. No je tam 250. Což se nám strašně špatně povede dát dohromady, jakoby... Jasně, že jo. Je to problém. Je to samozřejmě velký problém. Takže když to tak vemu, tak jsou tady tři možnosti, pokud budeme se bavit o změně volebního zákona jako řešení, tak jsou tady tři možnosti, jo? Uliční tlak, referendum a prezident. Já bych to ještě, víceméně my se teď dostáváme do, jakoby do dvou poloh. Do dvou poloh. Jedna poloha je, jestli jít v uvozovkách změnou volebního zákona, to je jedna věc, nebo jít změnou nebo jít cestou referenda, který zajistí změnu volebního zákona. No to ne, a jako těžko říct, prostě nevíme, co který, z toho se povede který dřív, to je jasně. A to je přesně, že vlastně, jako si řekl, že ty volby jsou až ty poslední. A to je přesně jasný, protože jestliže ty volby budou probíhat bez toho, že by byla změna volebního zákona, dostáváme se do stejné patové situace, jako je Slovensko, kde vlastně 3/4 roku vyhrála nadpoloviční většinou a ústavní většinou levice a neděje se tam nic. Ty lidi jsou dneska mlácený v ulicích a vycházejí do těch ulic znovu. A to bychom zažili my tady. To znamená, když vyškrtneme z mysli, že volby jako takový v tom, jak tady jsou, jak se to objevovali na Facebooku, že kdyby volby mohly cokoliv změnit, už by byly zakázané, tak to, o tom bych jakoby už víceméně nespoléhal na to, že tady volby něco změní, pakliže nebudou jinak. Tak se dostáváme přesně k tomu, že buď referendem, anebo tou změnou volebního zákona. No jistě. Evi? Já odbočím, mohli bychom si udělat přestávku velkou. A nebo tak jenom krátce, jestli ještě nemáme nějaké myšlenky k tomuhle stůl, přece jenom to dopovídáme. No tak ji neber, nech si ji, my to dopovídáme. To dopovídejte, ale no, jasně. Takže máme k tomu ještě nějaký téma, co jak bychom to dořešili? Já nevím, já jsem chtěl například takovou jednoduchou věc, k čemu jsme teď dobrali. No. Občané, máme tři možnosti, jak docílit čehokoliv, ať už to je referendum nebo volební zákon. Je to ulice, prezident, anebo samotný referendum. Zákon o referendu zatím nemáme schválený. Zatím. No. Takže teď nám zbývá zatím prezident a to uvidíme, co se stane 8.3. No. Jak se bude chovat pan nový prezident. A pak je tady ulice, kterou samozřejmě my můžeme tlačit i prezidenta, i média, i stávající systém. Takže teď je otázka samozřejmě,
jako, jakou cestou jít. Zatím můžeme čekat, co se stane 8.3. a potom uvidíme, co se stane. A pokud budeme čekat do doby, než oni schválí zákon o referendu, oni ho potom neschválí. No, je to nevím. A i kdyby, tak prostě tak je, tak... 4 milionů podpisů je fakt na dlouho. Ano, takže je to plná stejný směřešící. No prakticky ne, jako to by bylo prostě to jsou podobný zázraky jako ty ostatní. Takže když už bychom sjednocovali lidi, no. A dali bychom do tohoto úsilí na ulici a tak dále, tak bychom měli sjednocovat na to, aby jsme se sešli v ulici a udělali jsme to cestou vyslanou nátlakem poklidným gastrůlky a po našem. A jo. Mě napadla ještě jedna šílenost, jak oslovit lidi nebo prostě jak vzbudit pozornost lidí. Honza už to četl na Skypeu. Jako já jsem navrhovala popsat auta, no, nebo vlaječky, no, do jednoho třeba hudbu, do 4 proudy magistrály, 4 auta vedle sebe, je předepsanou rychlostí. Šlo, a nebo no, možná všechno takový ty pouliční aktivity. Tak, to víme. Oslovení lidí, samozřejmě. A popsaný jo, auta, jo, ale to taky přilehavě. To jsou pouliční, a z repráku. A to všechno potřebujeme peníze, jo. Já mám návrh, jo. Já to mám doma tašku plnou těch plyšáků. Protože všichni pořád na vás chtějí, abyste dávali. Abyste dávali, ale my budeme dávat jim. Jo. No jistě. Nebudeme dávat myšlenky, já takhle chtěl jsem říct, že... Ale i to s tím taky, jako myslím, jo. Co máme vymyšlený, jo? Můžeme, když budeme mít peníze, tak můžeme vyjet na Ústecko. Můžeme vyjet do dalších lokalit. Kde ty lidi můžeme zvednout, můžeme tam jezdit 3 dny a když budeme ozvučený auto, tak jich oslovíme hrozně moc. A ty lidi pak můžeme přivít sem, anebo tam v místě, ale to jsou už technické věci, ty ulice, jako to je... Jsou pouliční metody. Jsou pouliční metody a oslovení lidí, jako, ale to potřebujeme. To potřebujeme zájemně. Já když nepřijdu ráno pro noviny včas na mírák, tak už mi říkají, kde jsem byla, protože já jim říkám, co bylo na internetu, co jsem viděla v týbeně prohaný. Oni mi říkají ČTK, jako jo. Jo, no. Ale to je správně, že ty lidi, jako, že je to zajímá. Teďka mi taky jeden kluk psal, co jezdí do ciziny, taky se mnou nekomunikoval nějak moc, se teď píše, že se s ním rozvedla manželka kvůli tomu, že jezdí vydělávat jinam. Tak nic mu jiného nezbývalo, protože tady nedostal zaplaceno. Takže ty lidi se začínají přidávat sami, oni mě sami píšou a sami se vracejí, aniž bych já jim volal a psal a říkám, hele, pojď, je to nutný, ne. Oni sami vidějí, že to řešení už není a že to řešení nepřichází. Takže my máme za úkol upozornit jejich oči a uši a dostat je do té fáze vědomí a to je... A my máme za úkol přichystat program pro ty lidi, který už hledají, který jsou připravený. Tak. Jo, jakoby... budit další různýma polišníma akcema, to lze v momentě, že jo, to jsme si vyzkoušeli několik let a lze to prostě v momentě, kdy budeme líp připravený. Takže my teďka pracujeme na té přípravné fázi, aby se vědělo, co těm lidem říkat, jak to říct. Já bych to řekl jinak. My vlastně připravujeme pro ně klíč. Dá vymyslet takovýhlech aktivit, nebo takovýhlech aktivit se dá prostě připravit, jakoby každých vymyslí 20. Jo, takže tím bych se teďka moc nezdržoval. Já takhle chci říct jednu věc, já to říkám lidem jednoduše. Navrhujem lidem klíč k tomu, jak se z toho, co tady je, dostat. Takže je to jednoduchý. Když se na tom klíči sjednotíme, tak nepotřebujeme nic víc než 0,1% národa, je to tak. 0,1% národa je 10 000 lidí. Což by neměl být problém, pokud každý aktivně v tom našem okolí začneme makat. Jestli to dokážeme zaraz, jestli to dokážeme dřív, bude jenom lepší, ale budeme na tom pracovat. Jiná možnost neexistuje. Televizi nemáme, makáme co? Ještě. Naše občanské jaro nezačíná za rok. Ne, to začíná teď, samozřejmě. Začíná teď. Říkám, jestli to docílíte. 8.3. jo. To znamená... Já bych před tou přestávkou ještě chtěl něco říct k tomu referendu. Já si myslím, že můžeme rozebírat problémy, na co referendum vypsat, na co nevypsat, ale vždycky bych tam chtěl mít tu myšlenku, co říkáme jako v SKDE, že referendum by se nemělo zvrhnout diktát menšiny většině. Pokud má být referendum, tak to by mělo být vždycky udělané tak, aby rozhodla většina oprávněných voličů, nikoliv většina zúčastněných voličů. Jo? Čili když se prostě referenda zúčastní méně než 50% oprávněných voličů,
tak už bych ho nebral ani jako za smysluplné, protože by musela být stoprocentně všichni pro. A já to vím, co... S tou platností. S tou platností. My to teda máme jakoby v tom materiálu, který tady je předkládán, jako ne tak přísné, ale já sám za sebe si myslím, že by se referendum mělo diskutovat vždycky o tom, aby to bylo rozhodování většiny o menšině, jo? Čili jestliže někdo tamhle Karolina Pík nebo řekne, že to prostě může být 20% z zúčastněných voličů, tak nám nakonec bude rozhodovat 100 podplacených lidí o tom, co se nakonec stane. A to přece není možné. Chci říct ještě zásadní věc. Jo? Dneska máme prezidenta, který říká, že je lidový a že je nepolitický. Takže v podstatě by měl vybrat, anebo když mu bude předloženo řešení, tak by měl respektovat to, že aspoň odpoví. A měl by napsat, ano, vážená skupina lidí, politické strany selhaly, já to připouštím, i když jsem byl členem, vím, jak to je, a vůbec ten celý systém selhává, takže je tady váš návrh, dostaneme ho do médií, můžeme na to téma mluvit a můžeme na to téma eventuálně potom vyhlásit referendum anebo celonárodní diskuzi. Tohle všechno on může, ten prezident, ano. Protože řekl, že je nepolitický a že je třeba změnit volební zákon. A stejně jako jsem to řekl Janečkovi, tak on nemá právo, ač je prezident, jako v úvozovkách, jako lidský právo, rozhodnout o tom, kde končí ten kořen evoluce, vývoje, kam jsme došli vědomím. Pokud mu nabízíme řešení a on nám nebude schopen říct, že to naše řešení je horší, než to, co tady dneska, tak by měl zvolit to lepší. To by mělo být jako v jeho, jak bych to řekl, lidským nějakým kreditu. A pokud to neudělá a nebude nám odepisovat, nebude s náma komunikovat, tak ukáže, že je pořád v tom systému, kde chce být. A že ty jeho řeči v televizi byly jenom zase předvolební lži. A zase nám dají tím zbrání do ruky v tom, že budeme zase lidem poukazovat. Budeme na to sami, zase budeme muset makat. Takže já nevím, jdeme dál. A to jenom tady dočtu, jestli to, jo. A to právě odpovídám na tohle. Tady je napsáno, že pokud to bude 60% voličů, kteří budou hlasovat ano, tak to bude mít platnost ústavního zákona a ani sněmovna nemá šanci ten zákon přehlasovat. Pokud to bude 50 až 60% voličů, kteří řeknou ano pro daný vyhlášený referendum, takové schválení má hodnotu klasického zákona. To znamená, že samozřejmě musí souviset s ústavou, protože bude vyhlášeno, ale má prakticky sílu zákona. Pokud tam bude počet oprávněných voličů, kteří se vysloví ano a dosáhne výše těch voličů 40 až 50%, protože to je právě to, co říkáš, tento typ je shodný s předchozím, to znamená, že to bude zákon, ale liší se od něho dobou trvání. To znamená, že když to bude 50 až 60%, tak to bude zákon a bude mít neomezenou platnost. Ale když to bude 40 až 50%, tak bude mít omezenou platnost například na jeden rok. Tady je to ještě potom rozdělené, jestli 45 až 48, anebo jestli 48 až 50. Jo? Podle toho buď to na jeden nebo na dva roky. Jo, takže pak může být vyhlášený další referendum. To je takový návrh jakoby síly toho mandátu těch lidí, kteří se zúčastnějí toho. Počet oprávněných voličů, kteří se vysloví ano, pokud nedosáhne 40%, tak to referendum zapadá pro v podstatě nezájem společnosti se o to referendum zajímat. Ale jsme zase u další věci, která je tady problém dneska, kterou by zase jako on tam poukazuje, že by byla cesta využít referenda, ať už oni schválí jakýkoliv. A to je problém v tom, co se stalo už mnohokrát. Budou rozporovaný podpisy, budou rozporovaný adresy, různé další věci. Nemáme na to rámec internetový, který by nám dokázal zabezpečit to, že by člověk šel na poštu a odhlasoval tam, zmačknul by měl by svoji kartu, jako říká Zenda, je kreditka, kterou má svoje identifikační číslo a mohl by zkontrolovat, zda opravdu v tom seznamu těch hlasujících toho referenda je. Oni by to opět mohli udělat jako tajný a opět by to mohli zmanipulovat. Takže co by se jim nehodilo, by zmanipulovali, co by se jim hodilo proti nám, aby z nás udělali blbce ve smyslu, tak jste si odhlasovali v referendu. Dneska, jak to říká Antonín, všechny hlasy a lístky do 14 dnů od voleb se skartujou. Takže ani není přehled, jestli vůbec ty lístky tam byly a řekněme si upřímně, kdo má přehled nad tím, co z těch volebních komis jde do centrály a jak to je načteno. Nikdo to nemá šanci odhalit. Je to prostě naprosto neprůhledný a mafií ovládaný
systém volby a takhle by dopadlo i referendum. Takže zase se dostáváme zpátky k tomu, za co usilovat. Kdo ho má v rukou? Kdo ho má v rukou a za co usilovat? A já se obávám, že to referendum, které oni odhlasují, nejen, že tam bude 250 tisíc nutných podpisů pro vyhlášení nezávazného, to znamená, že se s ním ani nebudou muset zabývat, a to lidi totálně vytočí, kdy budou chodit po ulicích, budou podepisovat a oni to budou iniciovat. Oni se budou snažit na každý prt udělat referendum, aby ty lidi otrávili a odřízli je od další možnosti referenda. Já věřím tomu, že tady o nic jiným nejde. Takže Zendo. Já bych k tomu ještě právě to, že když se dostáváme do těch čísel, těch procent, těch všech oprávněných voličů a tak dále, tak je na snadě. A minule jsme tu otázku tady vlastně i načali. Když si teď tak vzpomínám, jak se tady bavíme, jak ty myšlenky tady začínají proudit, je na snadě začít přemýšlet o tom, že závazné referendum by mělo být povinné, to znamená, měli by se ho účastnit všichni oprávnění voliči. Protože to je to, že když dáváme lidem tu možnost, to právo se svobodně rozhodnout, to znamená svobodně říct a vyjádřit se k tomuto referendu a tak dále, tak by měli mít i tu zodpovědnost povinně tam přijít a vyjádřit se. Jo, nemá to nic společného s nějakým diktátem, ale je to o tom, aby tito lidé opravdu se ho účastnili zodpovědně a to je, že někdo bude říkat, aby jsme se na této otázce začali zamýšlet. Minule jsme vlastně došli k tomu, že svým způsobem je to taková ta nutnost. Takže rovnou teda ti do toho vstoupím. Pokud by to mělo být povinný, tak zároveň musí být možnost nezúčastnit se volby. Jo, zároveň musí být možnost. Bílý lístek, bavili jsme se o tom, bílý lístek a tak dále, aby to bylo patrný, ano. Ano, v současnosti je prostě to, že lidi nepřijdou k nějaký volbě jakýkoliv, tak to je vlastně to vyjádření toho, nechci o tom rozhodovat. Tak, samozřejmě. Samozřejmě. To logicky musí navazovat. Ano. Fajn. A takže v podstatě zase stejně jako u toho volebního zákona na to můžeme jít dvěma směry. Jednak si teda představovat nebo konstruovat nějakou ideální představu, jak bychom si ideálně představili, že by to mohlo fungovat. A na druhé straně se dívat na tu praktickou situaci, co vlastně může projít. Jo? Jakoby co je možné v současné době prosadit. Jo? A samozřejmě teda o tom bude zase se musí vyvolat jako zase širší společenská diskuze úplně stejným způsobem jako u toho volebního zákona, v případě úplně stejným způsobem jako u nějaký té ekonomické transformace. Jo, to je úplně jasný. Ale takže právě jakby z toho praktického hlediska je potřeba asi podle mého názoru na to jít z druhé strany, což znamená taky, jak jsme říkali u toho volebního zákona, nevymýšlet ty jakoby jednotlivosti do detailů, respektive jako vymýšlet to můžeme, ale jako náměty k diskuzi, protože máme jich hromadu za tu dobu, co o tom diskutujeme, tedy jsme na ty diskuze připravení, ale rozhodně dávat nějaký ty základní věci, na kterých je možnost, že se tam většina shodne, nebo prostě všechny ty různé skupiny, se kterými o tom budeme chtít diskutovat a který chceme jako přizvat k podpoře. A takže jedna ta věc je, že určitě by měl být menší počet lidí, kteří by to měli vyvolat. Mluvili jsme o tom třeba ten minulý den, že i těch 50 tisíc by mohlo bohatě stačit v našich poměrech. S tím, že třeba se to dá jakoby argumentačně navázat na 50 tisíc podpisů pro prezidenta, respektive pro kandidáta. Takže to je tato věc. Potom jde o to, že určitě by to teda mělo být závazný. Jo, na tom se prostě taky všichni řekněme, aktivní občané shodují, že by to nemělo být o tom, aby prostě si sněmovna rozhodla podle svýho, ale že by to mělo být závazný. To je další věc. No a
to je možná v podstatě všechno, jako to jsou prostě všechny tyhle ty hlavní věci, že jo. Pak to už jsme načali, o čem může být referendum, buď o otázce zákona, anebo o otázce výkonné moci, jo. Tak já jsem byl u mnoha voleb, jako v komisi, a pak jsem byl i na Praze 8 přímo na zámečku, takže volby plus referendum, to je stejný. Jednodenní neexistuje, protože v noci se tam dají dělat šachry s tím, jo, takže jednodenní, ten člověk musí mít bydliště v České republice, jo, a ne, aby nám z Ameriky chodili modrý lístky jenom samý a z Austrálie a celý svět byl modrý, jo, a jo, ti lidi tady nežijou, to znamená, netrpějí tím, co tady ty vlády dělají, to znamená, ať si rozhodujou tam, o čem chtějí, většina jich má stejně cizí státní příslušenství ještě americký, kde přísahají věrnost Americe, tak samozřejmě nebudou prosazovat naše zájmy ani národní, takže to je druhá věc. Vězni, zkrátka, jestli jsem omezený na svobodě tím, že jsem ve vězení, tak nemůžu přece rozhodovat o tom, jo, o věcech rozsahu, ať místního nebo celostátního. To znamená, člověk, který je omezen na občanských právech, nemá občanské právo. Tak, samozřejmě. Jo, tohle všechno udělal Havel z toho důvodu, protože on jim dal tu amnestii, aby schrábnul ty jejich hlasy, protože že jo, to bylo velký halo, věznice skoro prázdný a jo, tak takhle se to dělalo. Takže to se musí dát zase na zpátek, všechno jednodenní, a žádný, že si vybere někde kartičku a že si půjde, já nevím, z Prahy a bude volit v Trutnově, žádný. Jo, zkrátka v místě svého bydliště, když to bude dělaný tak, jak jsme navrhovali, že teda by to byla třeba ta sobota nebo pátek a ještě by měli volno, tak si ráno normálně tam naskáčou, tam si to odvolej a můžou si odjet na chatu, jo. No, takže tyhle ty věci by tam měly být zanesený. To znamená, že potom každý ten další den těch voleb bude v podstatě probíhat asi každý den zřejmě. Řekněme si upřímně, to znamená, že by se všechny ty kola, byl by první den volby a pak by se šlo na další kola. To znamená, že máme oblastní a pak je otázka, jestli nějaký volno a byly by další kola, anebo jo, rozumím tomu dobře. Asi každý den jedno kolo by probíhalo a to znamená, že za ty 4-5 dní by byl naplněný celý zastupitelský systém. Každý by věděl, kde kdo je. To znamená, že by na internetu měl člověk přehled, kam ten jeho kandidát se dostal. Povídej. Jo, a protože jsem byl u těch voleb, tak jsem koukal na zámečku, jak oni to dělají. Tam dostanou tajné číslo. To tajné číslo se musí dosadit na ten papír normálně. Jo, a oni to teprve posílají těma počítačema z toho obvodu, to posílají na tu ústřední komisi. Tajné číslo? No, zvláštní číslo tam je. Jasně. No a pak dojde k tomu, že já nevím, 3 volební okrsky na území republiky mají úplně stejně. A zeptám se, máš možnost jako volební komise zkontrolovat v tom počítačovém systému? Ne. To je úžasné. Tam je několik počítačů, několik těch ženských nebo chlapů u toho. No. A hele, ostatní tam ležejí normálně na schodech nebo to, protože teďka to tam všechno sjede, všechny tyhle ty komise, jo, oni to tam nestačí, hele, teďka... Možnost se jako volební komise podívat do počítače a vlastně v úlovkách podívat se do serveru, jestli ty hlasy, které odešleš, tam přišly? Ne. No, to je úžasný. Vůbec nic, hele. Jo? Tam jde do flešky a ta fleška se přibalí fyzickým papírem. No to je nádherný. Tak, to znamená... Já mám teda volební komise na Praze 10, dvakrát za sebou. To znamená, já bych to udělal tak, že se to musí teda, když už se to u té nejnižší komise spočítá jako fyzicky, no tak není problém, jo, aby ty druhý to taky, když to je normálně shot, normálně ne, to sečnu na kalkulačce. Pozor, já chci říct jednu věc, uvědomme si, že tady budeš volit svým jménem a přímo člověka, takže se nemůže stát. No ne.
Rozumím. Já myslím teďka, že jo, ještě nejsme v tom, tak no teďka volit, to, teďka volit nebudem, protože vím, tak jak bychom to chtěli. Ale i to referendum a tak dále, jo, v tom se dá dělat takový, no a v těch 90. letech, jo, tak to jsme jeli na počítačový systém z Německa a teď jedeme na počítačový systém z Ameriky. USA! No, tak si asi umíte představit, jak to může všechno dopadnout. Statistika, Microsoft. Přesný součet nepřesných. Tam ten technik udělal svůj systém a ten tam byl... Podívejte se, u nás zastupitelka v Pardubicích v jednom obvodu věděla, že dostala od známých 10 hlasů. Ale přitom, když si to zkontrolovala, tak nedostala ani jeden. Tak. Protože ten jeden člen si napočítal hlasy straně a ne jí. Když to napadla ve volbách, tak soud řekl krajský, že má pravdu, ale že kdyby se znova v tom obvodě opakovali volby, že by to uškodilo té straně. No co to je? To je konec, jako vážení. To je finito. To je jako, navíc ten Luboš Kozlovský občas s náma jezdí inženýr na ty akce, tak šel tam a díval se, že oni mají přelepenou urnu a nemají vypodepsanou. To se dá taky sfalšovat ten podpis samozřejmě, že jo, jo. Dobrý člověk, který má cvičenou ruku, dokáže podpisy načmarat hned. Ale oni to neměli ani podepsaný, to znamená, že kdokoliv by tam večer přišel a přilepí to znova páskou, aby tam naházel kolik chtěl lístku a tak dále. Takže tohle se, on jim řekl, vážená komise, vy to nemáte podepsaný tady. A oni to být nemusí. Teď samozřejmě tam přišel nějaký předseda do dveří, protože slyšel hlas nějaký, utěšil je a jak tam přišel později, protože on říkal, že tam zavolá policii, tak už to měli vypodepsaný. Věděli, že udělali chybu. Ale to jsou věci, které prostě ukazují na to, že je to nefunkční. Já bych tohle jenom jakoby zkrátil, že teda. Jedna věc je udělat princip těch voleb, jo, to je tak nějak i toho referenda, a pak jako druhá věc je zabezpečení té technické stránky, jo. A jsou to jako... Hele, já to řeknu možná teďka špatně, jo. Ale pokud my dokážeme jakýmkoliv způsobem vyměnit toho premiéra, tak víme, že máme k dispozici ministerstva, kde se připraví přímo to ta internetová podoba toho zákona. Tohle jsou technické věci, které když někomu zadáte a je na to čas, tak to máte během jednoho dne nějaký ajťák, to má hotový v úzovkách. Tam není problém, jakoby tohle to si myslím, jo. A já jenom ještě řeknu jednu věc. Takhle jsem vlastně tak nějak jako, aby jsme to shrnuli, jo. My to, co bychom předávali prezidentovi, by bylo to, že jsme se usnesli, nebo jsme nabízíme myšlenky změny volebního zákona, referenda. Další rozvoj bude na nově naplněném zastupitelském systému. To znamená to, kam bude směřovat naše země. To bude na tom zastupitelském systému, kde to, co říkáme my, jakým způsobem budou fungovat soudy a tak dále, a tak dále. Takže tím bych lidem nemíchal hlavu. Představit nějaký soud, můžeme je dávat dohromady, to jak jsme si řekli, ale je to jenom návrh. No a pak tady je další věc, že budeme dál pracovat na sjednocování a diskuzích o tom klíči, který vlastně tady předkládáme teď. A takto bych mu to tam i napsal, že dále budeme pokračovat. Že budeme žádat prezidenta o využití jeho pravomocí za a mediálních, to znamená celostátní diskuze na tyhle témata. A za druhý využít ústavních práv jeho, který on sám řekl, že může odvolat premiéra, že ho tak s ním laškuje, jako tak ho bude nutit, aby to splnil. Uvidíme, jak se bude chovat a potom tady máme uliční akce a máme tady jednání s odbory, který ty odbory mají tu sílu, takže ať ukážou potenciál a ať začnou měnit, protože do dneška neudělali v podstatě nic a jsou spoluúčastníci toho, co se tady děje, ať chtějí nebo ne, tak je to tak. Já bych k tomu jednání s odbory, já bych tam rád jakoby vsunul takovou tu věc, jako místo tripartita, ta čtyřpartita, to znamená spojení odbory občan, to znamená občan odbory, to znamená spojení vlastně občanů s odbory. Jo, jako my jsme se už s Milošem bavili o tom, že vlastně máme i vypracovaný koncept svobodných odborů, které vlastně budou založené na jiném principu, než odbory slouží dnes, a budou založené na tom, že každý občan České republiky po dovršení 18 let má právo se stát členem odborů a posílat těmto nezávislým odborům
To znamená, že nebudou vznikat buňky na těch pracovištích, ale uklízečka z ministerstva dopravy pošle 100 korun na veřejný účet svobodných odborů, bude zaregistrovaná na těchto odborech a nemusí zakládat tu buňku těch tří, než sežene toho třetího, tak jí ta kamarádka nabonzuje tomu svýmu zaměstnavateli a ten jí vyrazí, protože nechce odbory na svém pracovišti a tak dále. To znamená, že vlastně každý občan po dovršení 18 let se může stát členem svobodných nezávislých odborů tím, že vlastně pošle ten příspěvek, pak by ten příspěvek byl třeba 50 korun nebo 20 korun měsíčně, protože při 10 milionech je to neskutečný. 1% a v ten moment vlastně ty odbory mají i dneska to, že můžou kontrolovat podniky, že můžou navštěvovat podniky, že mají ta kontrolní mechanika by byla daleko, daleko větší, než když dneska ten předseda odboru chodí s tím svým zaměstnavatelem, protože mají tu kancelář, dejme tomu, na stejném patře v té Mladé Boleslavi, v té Škodovce, to mají třeba na stejném patře, ve stejném baráku a chodí na ty stejné obědy a tak dále a on jim dává ten prostor, aby oni mohli jako odbory pracovat na tom místě a tak dále. Takže já bych se snažil jakoby to jednání s odbory vlastně jakoby pod ta spolupráce s těma odborama, aby byla vlastně na bázi toho, že občan, odbor, taková ta ne tripartita, ale ta čtyřpartita, aby vlastně ty občané měli to zastoupení a nějakým způsobem vlastně ta spolupráce s těmi odbory. Přesně tak, takže se shodneme na tom, že by takhle jsme to mohli jako ve formě těch bodů v úvodovkách předat tomu prezidentovi jako občanský návrh řešení stávající ekonomické a společenské krize, co my po něm chceme tam zaustěný a o čem jednáme nebo o čem přemýšlíme ty myšlenky by byly dané v tom základu. Takže takhle si myslím, že bychom mu něco měli sformulovat, zde dám to někdo, bude chtít na tom zapracovat, aby to bylo stručný, ale jasný v těchto bodech, že na tom chceme pracovat dál a sjednocujeme a čekáme na to, co on udělá v těchto dvou bodech. To jsme mu zvýraznili jako jeho možnost do toho vstoupit a třeba i navázat jednání. Třeba bych si představu, by bylo možný, že bychom se sešli, nebo náš zástupce s tím Zavadilem, Mujerem a dalšíma, který by si se posadili tady anebo někde na vládě s tím prezidentem a klidně i s tím premiérem. A bylo by to natáčené, samozřejmě to by bylo zase klidně zprostředkované přes ČT. Tohle on všechno může a tomu tam může uzat. My můžeme napsat, co po něm chce, ať on ukáže, na co má, na co nemá. Takže my ho teď můžeme dotlačit k tomu, aby opravdu pracoval tak, jak slibuje a nepoliticky, ani aby svoji stranu zastupoval. On pokud říká, že je prezidentem všech, tak musí chtít to nejlepší. A pokud mu někdo nabídne k diskuzi něco a ještě mu navrhne, jak to udělat, aby se nemohl vymlouvat, že ho to nenapadlo, tak my mu to nabídneme, my mu ulehčíme to jeho přemýšlení. Takže, no a pak mě napadá už jenom, že druhý hrad je v novém Veselí, tam je jeho druhý hrad, takže třeba Nový Veselý zažije pochod, osvobození. Nemusí to být jenom Praha, že jo? Takže máme hodně možností, můžeme vymyslet spoustu věcí a takže můžeme vymýšlet dál, no a takže já nevím, jestli tohle odsouhlasíme, nebo jestli s tím souhlasíme, tak nemusíme ani zvedat ruce. Že bychom v této formě měli připravený ten text na 8.3., aby jsme mu předali, že tohle je výstup a třeba se nám do 8.3. podaří ještě mluvit s někým z odborů, kdo by řekl, že s náma na tom kooperuje, spolupracuje, nebo že s tím souhlasí, což by bylo jako nejlepší věc, ale tak jako do 8. to asi těžko stihneme. Takže takhle bych si to asi představil, že by to bylo prezidentovi předáno jako výsledek naší práce a toho, co děláme. Takže připravíme teďka na ten pátek text pro prezidenta s těma požadavkama, které jsme tady naznačili. A s tím, že teda teďka se asi o moc dál nepohneme, dokud prostě nerozjedeme širší diskuze. Vidíme, co prezident, třeba nám pomůže. No jasně, to je jakoby součást toho. Ano, jo? Přesně tak. Co znamená širší diskuze s odborama, s různýma dalšíma
Tak. No, občanama. Je tady vysoká škola, můžeme něco udělat na jejich půdě, že jo? Protože ty lidi, kteří tam mluvili, mluvili naším slovem. On říkal, víte, lidi si musí zamyslet nad tím, jestli opravdu neudělají to oddlužení, a on říká, že to totiž nastartovalo ekonomiku tenkrát. Že to, že lidi odlužili a zakázali dluh vykupovat otroctví a rozdělili ten nakradený vlastně majetek zase lidem, tak obnovili, on říkal, dneska už to je trošku jiný, ale... A to už je prostě ale jako zase dílčí z těch podstatných věcí. Přesně tak. Jo, jeden prostě z těch základních 10-20. Základem je prostě to, pozdravit zastupitelský systém a uchovat demokracii, ne jak chce třeba poplatka království nebo co mu chce, jo? Takže to je nebezpečný, to je jako pro nás nemyslitelný a s tím nikdo z nás tam nesouhlasí. Takže já takhle asi, a jinak ještě tady s panem kolegou jsme mluvili o tom, říkal, že by byl návrh, jako aby jsme vznikli jako politická strana a prosadili jsme se a získali 50% hlasů. Já chci tady ukázat jednu věc. Tady ty smrtky, jak jsou, tak to je to, co dneska je proti nám všechno. A to všechno je ovládané skrz peníze, to znamená lobby, peníze, politické strany, kandidáti politických stran a média. A ty média samozřejmě ovlivňují lidi, kteří volí politické strany, ty kandidáty. My nemáme možnost zlomit tuhle sílu, nemáme možnost oslovit ty lidi na billboardech, nemáme peníze a nikdy bychom to ani nedokázali, i kdybychom ty peníze měli. Takže my máme jedinou možnost tu, co děláme, protože nás nikdo nemůže obvinit z toho, že chceme koryta. My připravujeme lidem a dáváme jim volební zákon, který jim umožní volit ty lidi v místě. A to je obrovský rozdíl vůči tomu, co chceme. My neseme myšlenku, politické strany mají ideologii. A na základě té ideologie se nám představují, ale to je lež. Mají program, no, mají takovou ideologii třeba a program. No, na základě toho se nám představují, ale my víme, že to kolečko kandidáti politické strany, lobby a média ovlivňují občany. No a pak už to všechno funguje, jak to funguje. Řízení a správa země je pod vlivem lobby a peněz. A proto se tady nedokáže vytvořit politickou stranu. Okamžitě, jak bychom ji založili, tak by zde byl zlodějský taxikář, já bych byl zkrachovalý podnikatel a ty, co nás okradli, ty by byli největší borci, kteří sponzorují ty politické strany, které jsou opravdu naplněny těma chytrýma lidma. Takže oni by totiž kritizovali nás jako lidi, když to my stavíme myšlenku nad nás. Takže říkáme, že my pouze nabízíme lidem myšlenku, aby pochopili a naplňovali sami, když to politické strany říkají, volte nás, my budeme za vás pracovat. A to je obrovský rozdíl. Jo? A lidi to už dneska odsuzují zastavěně a říkají, no jo, vy jste další politická strana, já říkám ne, my chceme změnu volebního zákona tak, abyste mohli volit ne mě, ale občana, kterýho znáte ve své blízkosti. A ona mě kouká jak blázen. A začne přemýšlet a uvědomí si, že vlastně já dělám něco, z čeho nechci mít v fulzovkách nic, politického hlediska, ale jako občan. Takže to, jo, tak jdeme dál. Takže já bych teďko požádal o shrnutí toho referenda s tím, že vlastně... Můžete. No, já k tomu referendu nedokážu formulovat zápis, že bychom se tady shodli na změní nějakého referenda. Tady je příliš mnoho neznámých. Protože to referendum je prostě velmi nebezpečná věc, když se dá do ruky těm, co tady jsou, prostě, co mají ruce média a všechno, tak je to pro mě to, já to neumím tady sformulovat, jestli někdo máte návrh na to, jak formulovat naší schodu tady ohledně referenda. Já vím, že já jsem slyšel spousta názorů, je tady nějaký návrh náš, je tady nějaký návrh tamhle, pána, dělal jsem si poznámky, co všechno by v referendum mohlo být, nemohlo být. Já nevím formulovat. Já bych navrhnul, že bychom se shodli na tom, že referendum bereme jako jednu ze dvou základních pilířů, to znamená volební zákon jako jeden a referendum jako druhou možnost občana účastnit se věcí veřejných a že to bereme jako zásadní věc, která musí do budoucna být. No a že na tom, jak by to referendum mělo vypadat, ještě budeme diskutovat, ale respektive takhle asi nějaká. To bych nechal ho k další diskuzi, já si prostě... Ale že souhlasíme s tím, že referendum by mělo být v demokracii pro občany. Ne, to je jasná věc, no. Že to referendum potřebujeme. No. Jde o to, abychom... jaký referendum vlastně potřebujeme? No, no tak
Já si myslím, že to tak, jak je to popsané tam, že v podstatě na základě, že jsme se shodli, že by na základě počtu hlasujících lidí by v podstatě to referendum sloužilo, jak bych to řekl, podle toho by mělo sílu. Já to zkusím pojmenovat. Jo? Tak to, co tady řešíme, nebo řeknu vlastně ještě od začátku, že shodli jsme se na nějakém tom počtu, který by měl být smysluplný, co znamená, dejme tomu třeba těch 50 tisíc. Shodli jsme se na tom, že by to měla být svrchovaný rozhodnutí, jo? Co znamená závazný. Jo? Shodli jsme se na tom, že by se mohlo jednat o návrhy zákonů, o zamítnutí zákonů, případně hlasování teda o těch výkonných věcech, což znamená o tom, jestli prostě třeba o nějakých těch investicích a podobně, jo, prostě tak, jak se o těch referendech běžně uvažuje, i když právě třeba to navrhování nebo zamítání zákonů, tak to v žádném současných poslaneckých návrzích, které prostě byly v posledních letech, tak to třeba vůbec není. Jo, tam je třeba jenom to rozhodování o těch výkonných věcech, jako by tyhle návrhy referenda. Takže s těma zákonama by to bylo navíc. No a potom, co jsem vlastně ještě předtím zapomněl zmínit, by bylo vlastně důraz na to, aby ta mediální propagace, protože to prostě přes ty média všeho druhu půjde, tak aby bylo zákonem stanovený, jako že musí být vyvážená. Jo? To jako pak jsou prostě různé metody, jak to dosáhnout, ale záleží mi na tom, aby tam jakoby tato úvaha byla. Jo? Protože zkrátka v současném systému zákonů se žádným způsobem nereflektuje to, jakou neskutečnou měrou média ovlivňují celý politický dění nebo celý společenský dění. Jo? To je prostě zásadní nedostatek, který se musí změnit. Jo? Ono to je různými způsoby, změnou zákona o médiích a tak dále. Jo? Ale právě proto říkám, že na tohle to by se v tom referendu mělo pamatovat. Že to tam bohužel chybí. S těma volbama, tam je to ještě zase, když to bude tímhle systémem, tak je to zase ještě jinak, jo? Jasně. Ale právě proto říkám, nemělo by se na tohle věc zapomenout. No a všechny ty další věci, ty podrobnosti, i právě třeba co se tady s panem Gajdošem neschodnem o té nutnosti účasti nadpoloviční. Jo. To je jakoby v současných podmínkách, v současném stavu společenského myšlení a vědomí se s tím bohužel nedá počítat. Jo. No my říkáme, že to je ten nejlepší stav, ale dobře. Je, no, ale jako víme, ale a furt by to teda mělo samozřejmě být jakoby součástí veškerý té diskuze. Dobře, a co to teda napsat? Přesně tak, jak to teďko padlo, co to napsat tak, že se shodujeme na tom, že odsouhlasení referenda nadpoloviční většinou všech oprávněných je správný postup. Ta správná varianta, nicméně, že v dnešní době jakoby není jakoby ta vůle se na tomto dohodnout? Ne, já bych napsal, že díky. To tak je, že vlastně co tady v současné, jako souhlasíme s tím, že je správné, že by mělo být nadpoloviční většinou všech oprávněných řečeno ano, aby to bylo tímto ústavním a legitimní a závazný. Ale díky vědomí lidí a médií. Nicméně v tuto dobu vlastně to není průchozí. Protože na základě toho, že myšlení lidí není ještě natolik připraveno. Já bych to napsal, že díky ovlivňování médií není myšlení to lidí. To není jenom díky ovlivňování médií, ale jakoby je tam velký podíl. Celým vedením společnosti jsou prostě lidi odrazovaní od podílení se na rozhodování o veřejných věcech. Z toho i vyplývá, že vlastně povinnost nebo povinná účast občanů je vlastně se jeví nebo vytváří kontraproduktivní jakoby jo, energii. Je to energii. Jako nespokojenost. Jo, protože jakoby, když řeknete lidem, že půjdeme, že všichni povinně půjdou se vyjádřit k referendu, aby to bylo tou nadpoloviční většinou a tak dále, tak to v lidech v
tento okamžik vyvolává ten pocit toho, ježišmarja, to je povinný a co všechno, co je povinný, je špatný a tak dále a tak dále. Je to ten pocit, který tady vlastně jakoby přetrvává, protože ještě nejsme tak dále. Já bych tam klidně i ty média dal, aspoň bychom do nich rejpli, protože oni mají největší podíl na ovlivňování myšlení lidí. Jako, jo? To bych tam klidně... Jo. A teď jde o prostě ve všech těch diskuzích navazujících, který prostě budeme pořádat a kterých se budeme účastnit, tak tohle téma prostě musíme takhle otvírat. Jo? Nebo všechny ty témata, o kterých jsme tady mluvili, prostě otvírat diskuze na tom, aby prostě o tom lidi začali přemýšlet vůbec. Jo? A pak je možný prostě pro jednotlivé myšlenky a v podstatě třeba i pro tu ideu, že by správně měla rozhodovat většina, tak jakoby to víc lidí pochopí, že jo? Když se jim to vysvětlí. Vnitřně to ten člověk chápe, ale v momentě, kdy se vlastně jakoby k tomu dostane blíž, tak tam je ta obava. To je to samý, ano, všichni víme, že si teďko zvolíme ze svého středu toho nejlepšího, ale ve skrytu duše se bojíme mu dát tu důvěru v tom, aby on hlasoval potom za nás, že nás nezradí. To je jasný. No, je potřeba všem to myšlení nejdřív zvorat tím pluhem, převorat to pole a vlastně tam zasadit tu novou myšlenku a počkat, až to vyklíčí, až to pole vyroste, aby jsme mohli začít sklízet. Tomu rozumím. Jako lidi se bojí povinnosti jít volit, lidi se bojí povinnost a tak dále. A to vyvolává ty věci, které tady byly těch x tisíc let vykloubený, vykroucený, znásilněný, protože ty myšlenky, byť dobrá myšlenka Evropské unie, založená na spolupráci a pomoci, je vykloubená pomocí na úrok. Finanční pomocí na úrok. To znamená, dobrá myšlenka pomoci je vykloubená, znásilněná tím, že já ti pomůžu, ale ty mi vrátíš dvakrát tolik. Takže je-li to pomoc, to je otázka, že jo? A je to vlastně ustanovení na základě toho principu vlastně vznikla Evropská unie na základě spolupráce a pomoci. Je-li spoluprací to, že já někomu půjčím peníze a pomoc, že mu ty peníze půjčím a spolupracuju s ním tak, že mu zničím hospodářství, tak, jak ho tady máme dneska zničený, je to pouze o tom, že každá dobrá myšlenka lze vlastně vykloubit a být znásilněná lidma, který mají jiný myšlení a dokážou ho otočit. To jestli můžeme teďka udělat nějakou představu teda o nějakých těch dalších jednáních. Jsem si říkal, že třeba už tady dneska někdo z těch odborářů bude a není. Byl tady minule. Byl tady i předminule, jo, a dneska tady nejsou, protože svým způsobem oni měli vlastně celý ten březen, měli vlastně ten únor měli vlastně volební, to znamená připravovali ten sněm, sjezd a tak dále. Já mám na pana Dufka jakoby telefon, i jsem s ním v kontaktu. S tím, že bych nějakým způsobem jsme dali dohromady to, co tady teďko jakoby zaznělo a vlastně bychom požadovali po něm, díky tomu, co se tady všechno vydiskutovalo, vlastně diskuzi na to téma, jak oni to vidí s tou spoluprácí a tak dále, jak to oni vidí a jakým způsobem bychom se teď už teda, když jsme si tady vydiskutovali, co bychom, aby oni k tomu přišli s tím svým. To znamená, že jim dáme to, co jsme tady nějak vydiskutovali, plus to, co třeba dáme prezidentovi, a můžeme, a Zdenda s ním to může projednat, oni si to můžou prostudovat a můžou sem přijít příště, až se setkáme, uvidíme potom 8.3. A domluvit se na tom, jak teda budeme dál, nebo jestli nebudeme dál. Protože tam je i věc, že pan Dufek se nechal i v parlamentních listech vlastně, a já jsem jednou byl u toho telefonického rozhovoru, kdy pan Dufek řekl, že vlastně akce, které budou následovat vlastně v té druhé dekádě toho měsíce, to znamená to jaro a dál, s tím, že by to měly být jakoby postupné akce. To znamená, že vlastně můžeme to brát tak, že vlastně na
na ty postupné akce je i to, že vlastně my bychom se s nimi účastnili na těch akcích. Nevím, jakým způsobem to bude schůdný, jestli pan Dufek bude natolik jakoby tvrdý a diplomatický v tom, že vlastně k tomu stolu sezve pana Zavadila a pana Štychu tyhle ty odbory. Ale bylo by to klidně by to bylo dobrý. Prostě bylo. Já to cítím, čím víc těch zástupců, těch odborářů, bylo by dobrý ho teda oslovit, s tím teda až sformulujeme a přepíšeme a přepošleme mu ty věci, na které jsme se tady dohodli, tak potom prostě svolat jednání odborových vedoucích na tohleto téma, na téma referenda volebního zákona a případně prostě nějakého dalšího postupu, jak to vidějí. A diskutovat s nima. Využili jsme zimu nejlíp, jako by, co jsou schopní, ochotní a co prostě vůbec v těch hlavách mají. Hlavně na základě toho se uvidí, co dál. Hlavně přesně jak to říkáš, protože teď bude vidět jedna věc, že budeme chtít, pokud nám řeknou, že touhle cestou jít nechtějí, tak co chtějí teda dělat? No jasně. A teda objasněj, proč nám nechtějí. Protože ta pravda prostě se ukáže, takže oni budou muset, samozřejmě, že by bylo dobré to jednání dělat před kamerou, ale zase v rámci... Pak se uvidí na místě, no. To musí chtít oni sami, takže kdo nemá co tajit, ten tomu nevadí jednat na ostro, ne ty jejich K9, že jo, co probíhají za zavřenými dveřmi. Takže my nechceme zavřený dveře, my chceme otevřený a uvidíme, jak to bude dál. Ale myslím si, že teď 8.3. se uvidí, Zdenda si bude mluvit ještě s panem Dufkem předtím. A pak uvidíme, co dál, a příští měsíc se tady můžeme sejít. Kolikátýho je čtvrtýho? Čtvrtý. Je ten čtvrtek. Takže to je čtvrtek, takže pátýho, šestýho, čtvrtý je... Sobota. Třeba. Takže jestli bychom se nešli šestýho, čtvrtý tvůj. No, klidně. A zde na tohle může taky předjednat a už se domluvit, jestli by nebyly odbory připravený s náma tady jednat, třeba tady mají dva zástupce, pan Dufek má to. Jasně. Jo? A mohli bychom klidně pozvat třeba i těch lidí jakoby z veřejnosti víc, to je otázka. No oni totiž odbory by mohli iniciovat ty lidi, kteří jsou napojeni na stop vládě. Já si myslím, že bychom mohli se pokusit s panem, nebo aby pan Dufek, aby vyvolal to jednání v tom směru, že buď teda s námi, anebo teda vyvolat to, aby tady byl zástupce, já nevím, stop vládě, nebo zástupce ne základnám, nebo zástupce, pakliže budou mít k tomuto tématu, jakoby k té změně toho volebního zákona, Já si myslím, že to příští jednání by znamenalo právě mluvit jenom s panem Dufkem, eventuálně s nějakým ještě s nějakou jeho pravou rukou. A pak až by asi následovalo to jednání velký, protože my si musíme ujasnit, když jsme na jich půjde, jestli oni jako... Odbory jako takový, jako tady ta sekce má i svůj, stejně jako máme my změnu volebního zákona, i oni mají svoji představu. Jasně. To znamená, že vlastně my bychom mohli vlastně vydiskutovávat jak s odbory, tak s námi to ten základ. Jo? Teď jde o to, jestli odbory budou připravený a jsou připravený, já netuším, na to, že by vlastně ten volební zákon byl bez toho, že by tam ty politické strany Já si totiž myslím, že tak pokrokově odbory až tak pokrokově oni nesmýšlejí, jo? To znamená, že je možné, že odbory budou mít zhruba, když to řeknu ve zkratce, něco podobného, jako má pan Janeček, to znamená
dva kandidáty politické strany třeba v tom volebním okrsku v kraji. Nějakou modifikaci toho, co je. A vlastně to by bylo potřeba jakoby si s nima třeba i vydiskutovat, a nebo jakoby opravdu říct: pane Dufek, tak my máme něco, vy máte něco, svolejte mediálně, to znamená, jako mám za to, že když nově zvolený staronový předseda vyzve média a udělá tady tiskovou konferenci, že vlastně vyzývá Zavadila, že vyzývá další i z toho vlády a všechny tyto, aby se setkali u toho kulatého stolu, a zaštítí to třeba on, nebo to zaštítí to tímto odborem nebo těmito odbory, tak by se tady mohlo potom veřejně, a to je to, co vlastně chceme i vlastně po panu prezidentovi, aby se celonárodní mediální veřejná diskuze na toto téma. Jo, to znamená, může tady si dát Česká televize stejně kameru, jako tady máme my dneska, může to stáčet Česká televize, může to dát na ČT24, jako když se to rozfázuje po nějakých těch, já nevím, hodinách nebo něco takového, může to být na jejich serveru, který navštěvuje spousta lidí a tak dále, tak si myslím, že by nebyl problém v tomhle tom směru, aby ty lidi byli informovaní o tom, s čím tam kdo přichází. To znamená, uvidí, s čím tam přicházíme my, s čím přichází Stop vládě, s čím přichází pan Zavadil a tak dále a tak dále. A když zjistíme, že to vlastně všechno stojí na principu toho, že jim jde pořád o to korítko, aby tam mohli sedět, jo, a nejde jim o to, že zkrátka tady se těm občanům dá ta svoboda toho, že si rozhodnou o tom svém životě a že ho budou moci mít v rukách a žít. No. Háj jsme teď, my jdeme z háje. Tak jsme v háji furt takový. Není asi dobrý. No, tak jako vyřešený o to. Takže příště tady máme odbory místní, potom bychom tady měli odbory všechny a potom vládu a prezidenta. To nejsou malý cíle. Takže jenom ještě s těma... Jeden volební stav. Počkej. Ale jako ta zkuska těch odborů, těch... My nejsme politici, my nemusíme... Kdyby se to nemuseli omezovat datamisy. Jo, respektive v tom volebním. Jo, pakliže chceme občanskou společnost založenou na osobní účasti občanů, tak v tom není kompromis to, že připustíme, že politické strany... My připouštíme, že politické strany budou na úrovni občana. Tohle je kompromis. Jako to je kompromis toho, že nebudeme rušit politické strany, ale že to pro nás jsou stejní lidé, jako jsou včelaři, požárníci, Sparta, Slávie a tak dále. A je jedno, jestli se do té politiky zvolí člověk, který je Spartan nebo Slávista, ale že už nás to nebude rozdělovat. Ale ne, mně spíš šlo o to, jestli jsme připraveni na kompromisy s nějakým dalším volebním zákonem, že by se to nějak jakoby mohlo eventuálně doplnit nebo změnit. Může ho vylepšit. Určitě. Pakliže to bude lepší, to znamená, pakliže jako... Srozumitelnější. Jako já jsem tohle... Každý zlepšení má cenu, že? Tak, já jsem tohleto jako dal i taxikářům, jo. Aby si oživili v hlavě, že opravdu byla nejdřív ta hlava pomazaná, ten císař, ten král, jo, a tak dále. Aby si osvítili tyhle ty grafy, a opravdu, když došli na ten konec a zjistili, že tohle to opravdu, tahle ta pyramida, která tady je, že opravdu vlastně funguje a dneska platí, a že pak je tady to, že my bychom si měli do toho parlamentu jako občané a tak dále opravdu volit ty občany z toho, tak ty lidi to, já bych to řekl takhle, stejně na svém příkladě. Čím míň zablokovaný mozek střední školou, vysokou školou a tak dále,
tím snažší orientaci v tom ten člověk má. Protože ten člověk, který má tu vysokou školu, má, tu, má těma blokama, tím studiem, ten mozek natolik zablokovaný, že v tom to nevidí. On si dokonce, jako lidi se urážejí, když vlastně řeknou, jako, když jako řeknou, no jo, takže já mu dám ten hlas a on tam potom bude rozhodovat špatně. A neuvědomuje si, že vlastně mluví o sobě, o svých pochybách, o svým vnitřním pocitu. Že vlastně, když tomu člověku dá ten hlas, takže on, ten člověk, by se zachoval jako on a že by třeba za ten úplatiček by to udělal jako... A najednou, když na to... A to je ten průšvih, protože v momentě, kdy já tomu člověku to řeknu natvrdo, tak jako, že to pošlu v mailu, jako a odpovím tím mailem na ty maily, které chodí, že jako nezlob se, ale ty sice mluvíš o tom, že to bude tamten, ale mluvíš o sobě. Uvědom si, že vlastně v ten okamžik mluvíš o sobě, že ta pochybnost je tvou vlastní pochybností a že ten postoj je vlastně jakoby tím tvým postojem k tomu, že já to řeknu takhle, dostane-li se tam člověk, který bude chytřejší, moudřejší než jsem já, mojí povinností je toho člověka hlídat. To znamená být tím, který vlastně jednak se s ním baví, diskutuje a navrhuje. Navrhuje přesně tak. To znamená, spolupracuje s ním. Jo? A vlastně v momentě, kdy si to uvědomí každý u toho kulatého stolu, že jsme tady proto, aby jsme s každým spolupracovali a ne soutěžili. Tak je to vlastně v tu chvíli na tom daný, jakmile začneme pochybovat o tom, že ten člověk je a že by to udělal a tak dále, vlastně v tu chvíli se koukáme do toho zrcadla. A to jsou ty věci, kdy vlastně ty lidi se urážejí, protože najednou jim to říká ten floutek, jo, ten frajírek s těma špičatýma botama a ve finále ty si jezdil za 90 korun, takže si dovolit říct. Jo? Jak ty můžeš mít najednou ten mozek takhle jakoby čistej nebo volnej, nebo když najednou jako já mám to vzdělání a já to vidím jinak. Jo? A to je právě ono, protože když se člověk zamyslí nad tím, že vlastně lžou našim dětem ve školách a já jsem nechápal, jak je možný, že ten člověk, který vlastně nechce, ten majitel té fabriky, že nedá těch 30 dolarů, jak to bylo v té Americe, že jim nepřidal těch 10 dolarů za měsíc, jo, a tak dále, a že radši ta fabrika tou stávkou přišla o 100 milionů dolarů najednou, jo, protože se stávkovalo 2 měsíce, 3 měsíce a ta fabrika vlastně se skoro položila a tak dále, a že ten podnikatel jim nedal ty tři dolary na ten měsíc navíc, jo, a tak dále, že vlastně přišel o daleko víc, no, tak jako on je nechal klidně vyhladovět, jo. Jsem nechápal, dneska už to mám jinak, dneska to chápu a je to pořád o tom, že dokavať se nám to tady nezačne měnit, no. Dokavať to tam ty lidi budou vidět předsudkama, tak... Vyřešeno, no, pro dnešek. Ale je to krásný. Pro dnešek ještě chci, já teda zopakuju o tom referendu, jak jsem to teda poznamenal já, jo, na čem teda by mohla být jako vyslovena shoda z hlediska referenda. Čili shoda by mohla být vyslovena na tím, že k vyvolání referenda je nutno 50 tisíc podpisů. Mm-hmm. Ale metr jako klidně mezi 50 až třeba 80, jo? Protože třeba zase rozšířený názor je 1% oprávněných voličů, což je nějakých 83-85 tisíc. Jo? Takže nutno minimálně, nebo nutno 50 až 80 tisíc? Třeba, jo? Ale je to jako téma k diskuzi, 50 až 100 třeba. Jo? To je, 50 a hotovo. Jasně, bylo by to ideální. Čím méně tím 50 je jako ideální. No tak naším vzorkem může být 50, někdo u toho stolu vznese 80, tak... Pak se na tím musí dohodnout prostě dalších 50 lidí, že jo? Když to stačilo, prostě. To znamená, my jsme vlastně u toho základního kulatého stolu a teď půjdeme k tomu vyššímu kulatému stolu. Takže k vyvolání referenda nutno od 50 tisíc podpisů.
Ale ne jakoby třeba těch 80 nebo 100 jako tu jako víc, už je to zase špatný, že? Prostě 250 je úlet, nesmyslný. Od 50 do 80 tisíc. No, jakoby k tomu od 50 tisíc do 1%. Tak. A pak čímž je to daný? Od 50 tisíc do 1%. No, o tom, kolik lidí bude vlastně podle té váhy toho, kolik lidí odsouhlasí, že ano. No, to by totiž trošku jako pomohlo tomu, že pokud by ty, ne, takhle, no právě, pokud by ty lidi, já vím, pokud by ty lidi museli se na pouze 50 tisíc podpisů, ale potom by tam bylo to ohraničení tak, jak to třeba navrhujeme v tom, že, rozumíš mi ale? Rozumím, jako, že by to souhlasím, protože je to zbytečná komplikace, jo, na začátku je potřeba dát lidem něco jednoduchého. Jako je možný si vymyslet komplikovaný systém referent, který bude dokonalý. No hele, my můžeme upozornit na to, že upozorníme, že ve stávajícím systému, tak jak jsme to napsali, ale může dojít i ke zneužití. Počkej. Já vím, ale i právě to je ono, že my můžeme dojít Miloši, ke zneužití, Miloši, protože 50 tisíc hlasů mají politické strany. Miloši, to máme my tady zanešený stejně. My teď potřebujeme dojít k tomu, co tady, my tohle to můžeme jako přednášet stejně, ale v tom případě napsat jakoby 50 tisíc, s tím, že až 1% předpokládáme, že budou i další návrhy k diskuzi. Ale zároveň můžeme napsat 50 tisíc až 1%. Ale zároveň bych tam napsal. Zároveň bych tam napsal, že je třeba si uvědomit. No, ale jakoby to je jakoby celkový. Tam bude přečíst, tam se dostaneme. To je první bod vyvolání referenda, aby vůbec bylo závazného referenda. Jo. Za druhé jsem tady měl teda předmětem referenda, co může být předmětem referenda. Mně se to vůbec specifikovat jako nechtělo, ale tady bylo řečeno zákony, investice, pak místní nebo celostátní problémy. Já si neumím vyjmenovat teď v tuhle chvíli, co by mohlo být předmětem referenda. Napsal bych tam místní anebo celostátní? Ne. Teď jsme to říkali, teď to tam máš napsaný. Buď zákony, a to buď navržení nebo zamítnutí, a nebo rozhodnutí vlády o nějaký aktivitě. Jo? Co místní referenda? Na to zákon existuje. Jo? Existuje a zákon, fungující platný zákon o místním referendu. My tady řešíme celostátní referendum. Dobře, ale to je problém. No, jo? Jo. Takže to ještě místní zatím řešit. Takže v podstatě jakoby celostátní referendum je jenom takový větší místní referendum. Jo? A teď jde o to, že v tom místním referendu se právě rozhoduje jenom o těch výkonných věcech. Nikoli třeba o místních vyhláškách, což je chyba. Že? Takže jo, rozumím ti. Tak ten bod teda je to jak předmětem celostátního referenda. Můžou být, nebo jsou dva typy, jednak rozhodování o zákonech, kde může být prostě jak ta iniciativní forma, nebo to možnost vyvolání, uzákonění nějaký normy, anebo zamítnutí nějaký existující normy, nebo navrhované normy. Jo? To bych napsal jenom o zákonech, jako to, co přesně k těm zákonům. Jednově je to navíc tam proboha, ať je to lidem jasný. Tak to diktuji, já si to nemůžu vyjít. Já to klidně pak přepíšu a napíšu sám. Dobře, no. Za třetí, no, musíme se teda aspoň na té kostře tady shodnout a pak to uděláme a dále si to připomínkám. Možnost rozhodovat o věcech, které jsou v současné době v kompetenci vlády, respektive ministerstev. Jo? A s tím, že vždycky to referendum musí být jakoby svrchovaná moc, jo? Svrchovaná vůle, že prostě to znamená závazný. Jo? Honzo, nepůjčil bys mě na běžku na chvíli? Za třetí jsme tady měli uvedeno, že musí být zákonem stanovena mediální propagace referenda. Vyváženost mediální propagace referenda. Jo? No, zastanovena vyváženost. Jo, to tam stačí dát takhle. To je jasný. No. Teď, co se týče účasti, tady jsem to napsal takhle. Souhlasíme nebo shodujeme se na tom, že by závaznost měla platit až v případě, že se provysloví nad 50% všech oprávněných
nezúčastněných voličů. Ale současná momentální situace tento přístup pravděpodobně vylučuje, proto lze tolerovat platnost i s menším počtem hlasů pro, než je 50% ze všech oprávněných voličů. Ano. Nezúčastněných. Zase záležitost, aby si lidi nepletli 50%, který se vysloví pro. Ano. Jde o to, kolik to je ze všech voličů, který máme, a ne jenom z těch, co tam jdou. Přesně tak, no. Takhle jsem to... S tím, že jakoby tento poměr otvíráme k širší diskuzi. Jo? A s tím, že je potřeba k tomu ještě dodat, upozornit na právě na nepoměr se současným volebním systémem, kdy je možný poslance, poslaneckou sněmovnu zvolit, nebo i senátora, nebo de facto nakonec i toho prezidenta, s naprostou menšinou zúčastněných voličů, kde prostě není dolní hranice platnosti voleb omezená. Což je problém. Jo? Takže potom k tomu samozřejmě dochází, je ta současná situace je taková, že de facto ta vláda, která tam je, ta současná koalice, tak já nevím, kdo to počítá, to je třeba 18%, nějaký... něco z 18% z 18% oprávněných voličů se pro toho vyslovilo pro tu část, vládu. Ta nadpoloviční většina těch tak. 18%. No, že tam prostě nějaký takovýhle malý procento, který de facto diktuje zbytku země. Jo, to je současná realita, tam je potřeba to dát do kontextu s tou současnou realitou. Jo, takže je potřeba jakýmkoliv způsobem tuhle tu realitu zlepšit. Pak má cenu diskutovat o tom, jak vlastně dosáhnout té potřebné volební účasti, protože kdyby mělo být potřebné nadpoloviční účast voličů u referenda, tak ale v tom případě musí být zákonitě povinný nadpoloviční počet zúčastněných, respektive jakoby volících v těch volbách. Jo? Protože jinak jsou volby taky nelegitimní. Jo, myslím, že když bude volební účast jako dneska nějaké 40%, tak je to málo a nemělo by to být legitimní. No přesně a měli tak. A měli by se ohlásit další. To je ono, protože to je stejná logika. Jasně. Že pak ty, co jsou předložený, ty lidi opravdu nezajímají. Vlastně. To je jasná situace. To je to, co my říkáme o tom referendu tady v tom našem materiálu, že pokud to referendum se nezúčastní prostě víc než 50% lidí, tak to ty lidi prostě nezajímá. Vůbec ta otázka nemá být položena, musí se najít jiná, která ty lidi zajímat bude. Ale to bych nechala teda, jako mně to přijde potom, tak jak se lidi naučí chodit k referendu. Jestliže nejdu k referendu, tak pak nemůžu... Jenomže my musíme počítat, já myslím, že tak, jak jsme to napsali, že to je celkem jasný. Ale tam bylo, tam měla být i ta věta, že vlastně i víme o tom, že by to referendum i volby měly být povinné, ale že to vlastně v lidech irituje tu otázku vlastně toho diktátorství. Jako občanskou povinností. To znamená, že vlastně hrdostí. Chápeme to, že by referendum a volby měly být povinné. Cítíme to vnitřně, ovšem jakoby, my se tady na to můžeme domluvit, ale víme, že ti ostatní toto budou brát jako, to znamená, že víme o tom, že dobré to je, ale v momentální jakoby situaci je to na delší diskuzi nebo jakoby o větším vydiskutování. Mně se tam ta povinnost voleb ani té účasti nezdá, protože jak říkám, to už jsem jednou říkal, tam by pak musela být ta možnost se jakoby nehlasovat. No jistě, ale to s tím souvisí. Ale to je, jakoby po praktické stránce je to samé, jako když ten člověk tomu referendu nejde. To děláme, aby jsme mohli volit ty lidi. Ale tak ať jde co nejde to stejný, jestli tam půjde nebo nepůjde, ale ta povinnost tady to je velká překážka. My půjdeme normálně. To je právě pořád, to je ty lidi musí tou dospět, že chtějí. Ano, sami. A když nebudou chtít, to tak žádný. No ne, tak aspoň bychom měli jim ukázat, že mají o tom přemýšlet. Jestli by to neměla být jejich povinnost samozřejmě. A my vycházíme z toho, co je dneska, takže já bych to tam vyděl, ať ty lidi, jak to říká Zdenek, protože ty lidi musí začít přemýšlet, že oni by měli mít hrdost tam jít. A když ji nemá, jako dokavať nebudou volby, vlastně tím svátkem, ano.
dokavať vlastně, dokavať já se nebudu osobně vnitřně těšit na to, že můžu jít volit a být hrdej, který půjde volit, tak dokavať to nebude svátkem a bude to pořád jakoby, že já jdu volit, aby to nebyl tamhle ten a aby to byla ta volba toho menšího zla a tak dále, dokavať tohleto ty lidi v sobě nebudou cítit, že volby jsou svátkem. A je jakoby, to je jako když se pasovali rytíři. A tak vždycky máš spoustu důvodů, kdy ten člověk opravdu volit nemůže. Buď je někde pak ale to tam můžeš i napsat. Jako, jako pak, můžeš, ne, jak pak to tam můžeš tam projevit tím, že tam vlastně přijdeš a hodíš tam ten... Den volna, jako to je, to bude svátek. Já v neděli mám povinnosti. Ano, jsou lidi, kteří mají pomoci. Jako opravdu potřebuju jít někam, nebo něco dělat. Ty mi nerozumíš, vůbec tomu nerozumíš, neřeš nějakou dvanáctku, protože to nebude. Uvědom si, že v den voleb, který budou vypsaný na pátek 10. ledna, nebude pracovní povinnost pro občana, maximálně pro policajta. I ten policista, nebo i ten hasič, to může, to může odvolit. Jsou nemocní lidi, musíš hlídat dítě, nebo já nevím. Víte, ale jako, není problém, aby technická věc, to už je, aby ta, jseš mimo bydliště a já nevím, co všechno, no. Počkej, tak jako volby se nebudou vypisovat tak, že ti řeknu v pondělí, že ve čtvrtek jsou volby. Volby budou se vypisovat tak, že budou známí 4 roky dopředu, že to bude pátek, jako jsou Velikonoce. Nikdo ti neříká, kdy jsou Velikonoce a přesto víš, kdy ty Velikonoce jsou. Nikdo ti nebude říkat, kdy je den voleb. A přesto budeš vědět, kde ten den... Všichni měli 1. ledna svátek a já jsem stejně chodila do práce, počítat jí plátky, protože jsou podrobnosti, které teď nevyřešíme. Jsou nemocnice, tam ti lidi nemůžou mít volno, ani ve vědě. Oni musí mít právo jít volit. Oni musí mít právo jít volit. Ale se vystřídají ty zaměstnanci. Jistě, že se vystřídají. A proto jsou 2 dny volet. No, když jezdíš od rána do večera v tramvaji, tak tě asi nikdo taky nevystřídá. Takhle. Odskočí si tamhle za voli. Kdo chce si poradit, na to nejsme, tak i to my, aby jsme chtěli poradit. Ale například by to bylo povinný. Vždycky, a můžeš být upoutaný na lůžku, nebo dokonce v nemocnici. Takovýhle jakoby radikální obsluhy. Nejsou teď na místě. Já jsem taky chodil do škatulí. Ale já myslím, že to není žádný rozdíl, jestli tam přinese. Z povinností přijde, dá tam prázdný papírek, nebo tam nepřijde, ale to je pořád stejný. Řekněme si upřímně, pokud nabídneme lidem možnost volit ne předhozené kandidáty, ale lidi kolem sebe, tak to už pro ně bude taková obrovská změna, že každý si najde čas, i když bude do té práce a bude mít možnost dle zákona se z té práce uvolnit a zaměstnavatel bude muset mu poskytnout to právě. Takže bez té povinnosti. Tak. Tak jasně, že když lidi uvidí, že ta volba je rád, že tak, přesně, takže jako... Já bych to řekl takhle, že tu část o tom referendu zpracujeme co nejrychleji a obešleme si, aby jsme došli k nějakému, prostě to nevydáme to dřív, dokud to vyslaví většina souhlasa. Takže to všechno, závěr, konec. Nebo ještě něco? Budeš mít bydliště. Tak máš někdo něco, nějakou poznávku k věci? To jsme všechno vyřešili. Za 5 minut 3. Všechno jsme vyřešili. Za 5 minut 12. Za 5 minut 12. Svolavatel musí vyhlásit konec. Zaspíváme. Takže já jsem moc rád, že jsme se tady sešli u toho 3. kulatého stolu, že jsme tady měli i nové lidi, nové tváře, i když ne nové vyloženě, jako to se stejně víceméně všichni poznáváme, zbližujeme se a ty myšlenky mezi náma proudí, já to chápu vždycky jako takový ten myšlenkový posun a takový to, takový být v tom víru těch myšlenek a je mi ctí tady s váma ty myšlenky vířit a spojovat se s nima a uděláme tomu dneska teda jakoby konec tím, že to, co jsme si tady kolem referenda teďko vydiskutovali,
tak dáme na ten papír, budeme se s tím, budeme to vlastně prezentovat i veřejně, to znamená, aby to bylo veřejně k diskuzi, seznámíme s tím pana Dufka, předsedu odborového svazu, takže tohle to všechno uděláme a tímto bych vám poděkoval všem, že jsme se tady sešli, zúčastnili a budeme v rozesílači se dále budeme diskutovat na tyhle ty témata, které tady byly řečený a doufám, že se potkáme 8.3. 7. Nebo 7. večer. Hlavně 20. ještě. Jo, no taky, no, ale to až potom. No tak to je potom, to už je jako... Tak, to je právě, že vlastně ano, dobrá připomínka, měli bychom, já osobně to budu cítit jako osobní povinnost, to znamená poslední čtvrtky v měsíci, opět, jak se říkalo za nás, když jsme byli mladí, ve 4 hodiny pod vocasem. Když nebudu moc přijet rozlučeným autem, nebo peníze bude tam Zdenda. To znamená přesně tak, buď tam bude naše rozlučené vozidlo, to znamená náš petiční stánek, a nebo tam budu osobně a budeme... Odlučený zem, pane. Budeme se bavit a budeme tam... Je to o tom, aby jsme měli, kdyby se může se stát cokoliv, vyhrožujou nám blackoutem, vyhrožujou všim možným, takže kdyby k něčemu takovému došlo, tak stěžejní je pro nás poslední čtvrtek v měsíci od 4 hodin pod vocasem, jo? Duben je... V dubnu určitě, březen, uvidíme, když tak dáme to ještě na ten Facebook a tak dále, ale jako aby jsme to už teďko brali jako na zřetel, že to toho v tom ten čtvrtek, poslední čtvrtek měsíci, je to marzovské, myslím, že jo. Je to dobrý den. Pakliže máte informace o tom, že nějaká skupina pořádá někde něco, všechno nejsem schopný, nebo Miloš a tak dále, nejsme schopni všechno nějakým způsobem vnímat. Evička nám v tom jako taky hodně pomáhá, to znamená dát na vědomí třeba na té facebookové vaší národní radě, dát tam, že dne toho a toho dělá někdo něco, někde něco a pokud možno tam přijdeme a budeme se snažit tam jakoby bejt a ty myšlenky tam dál šířit. Nepotřebujeme megafon, já umím docela rozhlasitě mluvit, když je potřeba. Takže se, jako aby jsme se scházeli na těchto místech a pak, když tam bude, já nevím, Holešovská výzva nebo Stop vládě nebo někdo další, budeme ty petiční stánky zřizovat, byť by to měl být můj ozvučený Mercedes znovu zpátky. Jak to bylo před úřadem vlády a tak. Takže... Když budou peníze, tak samozřejmě přijedu. A ono tohle je jako v momentě, kdybych já dal vlastně ten jeden reprák a měl půjčenou tu aparaturu a tak. Takže bych klidně, já už jsem přemýšlel o tom, že bych normálně zaparkoval Mercedesa, protože ho mám ještě jakoby v modré zóně, takže bych ho zaparkoval na Staromák a když bych stál okolo a čekám, až zavřmí, tak bych ho nastartoval a mohl bych tam. Takže jedeš kulaté stoly na Staromák. Třeba, no. Tak nenadarmo tam koukám tomu člověku do zadku, který tam stojí už tak dlouho. Takže 20 let mu tam koukám do zadku, no tak snad jsem od něj něco pochytil, ne? Ne, ale tak jako, aby to tam bylo. Předběžné další sezení toho 6.3. platí? Předběžné 6.3. po vydiskutování.